Ahoj, já se jmenuji Matěj Rupert, co si včera upert a moc zdravím CSA. Tak pravděpodobně bych dělal u filmu asistenta režie. Předpokládám, že bych se vypracoval z původního runnera, což byla taková podržtaška, líp hezčejš nazvaná. Pak jsem dělal i druhýho asistenta režie a asi si myslím, že bych se možná i vypracoval na prvního asistenta režie. A kdybych hodně tomu přidal jako sci-fi hodnotu, možná bych byl i režisér, ale jak říkám, to už je velká sci-fárna. A kdyby tahle kariéra nevyšla, tak vždycky můžu nastoupit do třeba družiny v základní škole nebo v mateřské škole bych mohl pracovat, protože jsem vystudoval střední pedagogickou školu, nebo bych mohl mít úplně v nejhorším bachař. Tak snad doufám, že jsem nikomu víc neublížil než tím, že jsem asi v 11 letech s kamarádem v Mlékojedech u Litoměřic podpálil vlek od autobusu a museli přijet 4 požární jednotky z Lovosic to uhasit, ale on už to mezi tím uhasil zahrádkář hned z vedlejší chaty, takže to tatínka stálo 2 metry piv. Do dneška mě to mrzí a omlouvám se mu tímhle s tím, ale bylo to vtipný, protože já jsem běžel hned za tátou, když teda to opravdu chytlo tak příšerným plamenem, původně jsme tam samozřejmě zkoušeli kouřit nějaký cigarety. A táta se tak jako kouknul na ten horizont, tam viděl ten příšerný dým, jak za tou vesnicí prostě jako to okamžitě běžel zavolat požárníky, on to vlastně v podstatě zavinil volal, protože kdyby je nezavolal, tak se nic nestalo. Ale bylo vtipný, že se mě ptá, hele, a máš s tím něco společného? Protože já jsem mu říkal, táto, tamhle za vesnicí hoří. A táta hned věděl, že jsem byl docela hroubíř, a máš s tím něco společného? A já jsem popravdě řekl, mám. No tak to je složitá otázka, zároveň jednoduchá. Každý asi tu cifru máme nastavenou trošku jinak podle toho, jak moc jsme skromní, takže kdybych měl říct jednu sumu, se kterou bych dokázal vyžít až do konce života, bez toho, aniž bych musel mít jakýkoliv další příjmy, obávám se, že abych byl opravdu šťastný, jak by to bylo minimálně 100 milionů korun. Já jsem se zaplať pánbu ještě nezačal cítit jako dospělý. Je to zvláštní, možná vám to řekne víc třicátníků nebo 33, ale já mám furt pocit, že je mi třeba 18, 19. Cítím se úplně stejně nevzdělaný jako v 18, do života nepřipravený. Možná jsem získal trochu více sexuálních zkušeností za těch pár let, ale je otázka, jestli to je ten pravej jako fragment dospělého života. Ale doufám, že se nikdy nebudu cítit opravdu dospělý. Došlo k tomu v podstatě tak, že jsme viděli před asi 4 nebo 5 lety na jednom slovenském festivalu Kontrafakt, který hrál s živou kapelou. A byli jsme z toho totálně odvařený, protože se nám to strašně líbilo. Tam hráli nejlepší slovenský hráči, Valihora na bubny, Oskar Roža, opravdu jako fantastický hráči a hrozně dobře to znělo. Tak jsme potom se vlastně asi za rok, za dva jsme se seznámili s PSH, nejdřív s Orionem, potom i s Vladimírem, pak s Jamesem Coulem, s celou tohle partou. A tak jsme si hodně, myslím, jako sedli lidsky. Ale vlastně jsme je po každém večírku nebo na každém večírku otravovali s tím, proč sakra hrajou jenom s nějakýma DJema, i když velice dobře, když by to mělo úplně jiný grády, úplně jinou šťávu s živou kapelou. No a Vladimír jednou přišel s tím, že když jsme teda tak chytrý, tak co kdyby jsme je doprovodili my a nám to přišlo jako velice zábavný nápad. Takže my opravdu skutečně na tom turné budeme, ten koncert bude mít 2 vlastně části. Jeden bude koncert Monkey Business a druhý bude, kdy Monkey Business budou vlastně jako doprovodná kapela pro PSH. Já jsem popravdě úplně v komiksech jako moc nejel. Superman už mi přijde trošku moc patetický. Batman je velmi, velmi zábavný, speciálně v těch posledních filmech. Ale asi by to byl Rahan, protože když jsem byl jako dítě, tak možná si některý z vás zhruba stejně starý jako já pamatuju Pifíky.
což byl francouzský komiks ve francouzštině, takže jsem nerozuměl ani slovo, a tam byl takovej můj hrdina, který se jmenoval Rahan. A nedávno jsem se dozvěděl, že mutace Rahana byla i v Čechách v sedmičce Pionýrů, ale v tom já jsem tehdy nejel. Já už jsem tehdy byl politicky činný, už asi v 6 letech, a sedmičku Pionýrů jsem rozhodně neodbíral.